Tak první půlka byla zase taková rozjíždějící. A tu druhou, kdy jsme hráli, tak jak celý zápas, tak myslím, že bychom je porazili. No, nedostupovali jsme rychle hráče, ztráceli jsme rychle balóny a byli jsme strašně roztaženi. Že máme uklidnit hru, hrát víc po lineách, že to tak půjde proti ním. Tak chceme ho vyhrát, aby jsme tady vyhráli aspoň jeden zápas. Tak první půle ještě jsme nevěděli, co hrát, ale bylo tam nasazení oproti prvnímu zápasu. Smůla ty góly, ale tak to se stane. Pak už to bylo lepší, druhý poločas jsme měli jasně navrch. Dali jsme gól a měli jsme ještě pár šancí, škoda to tam nespadlo. No. Ty zase asi jsme nebyli rozehraný, ale ten gól nás hodně, ten první, když jsme dostali, tak nás dal docela ke dnu, ale ještě jsme se dokázali zvednout a snížit. No. Řekla, že prostě jezdíme, že to je paráda, jak hrajeme. Jsme prostě vyrovnaný, že v tom chybí jenom goly, že na ně máme. Měla osobně minimálně dvě šance, tam jsem měla do toho prostě skočit. Aspoň ta remíza by byla nadějnější, než ta prohra. Tak musíme jít na 100%, když už nemáme šanci postoupit, ale tak jsme prostě reprezentantky a musíme jít dát do toho všechno. Já si myslím, že z mého hlediska je jenom pozitivní, protože oproti prvnímu zápasu, který jsme sehráli v Roudnici s Itálií, zde byl markantní vidět snaha i fotbalovost našeho týmu. Samozřejmě to sebou nese i třeba ty chyby, které nás stály dnešní vítězství, ale musím říct, že hráčky plně plnili to, co jsme si řekli před zápasem a já jim chci jenom poděkovat za to, že nepropadli a že neudělali prostě, že tady prezentovali náš fotbal. Musíme také přihlížet k tomu, že věkově náš tým je nejmladším týmem tady. Máme zde i starší žákyně, máme zde přes polovinu hráček 97. Ostatní týmy hrajou na dorast a rok nebo dva roky v této kategorii hodně zná. Problém trošku je v tom, že Karolina Křivská dostala druhou žlutou kartu, a takže dostanou šanci jiný hráčky. Nechci se opakovat, ale je to další, aby jsme zlepšili, aby jsme šli do toho zápasu zase trošku ze zkušenostma, protože ten dnešní zápas, myslím, byl velmi vyrovnaný, rozhodli individuální chyby a při trošku více, nechci říct štěstí, jsme mohli ten zápas remizovat nebo i vyhrát.